Dobrý den, já se jmenuji Jiřina, mám syna Tomáška, on je moje všechno, paní Zlatičko chodí do druhé třídy a tady v hotelu Meteor dělám barmanku v hotelovém baru. Tak jako měla jsem v životě jiný plány, ale já jsem asi spokojená vlastně, skoro. No dobře, no, nevím, kdo je jeho táta, ale... Jako... Co? Že? Ale já jsem ráda, že se nenarodil pes. Naschledanou.